Matěj, běž se schovat po tu pláštěnku, běž. Jako prší, no po ten stan. No, krásný den na kajáku, že jo? No, prší. Nádherný. Jediný, co jsme chytli, akorát cejn. A rýma. Který měl probodlou hlavu, ještě jsem ho hodil do trávy. Teď teprve začíná svítat. Jsem trochu zmatený. Nejsem zmatený, jo. Už fialovým jako jsou. Chytám na Kubištův způsob, no to asi vidět ani není. Mezi navijákem a prvním očkem. Bav, ano, a tady je náš otesán. Prší mi do telefonu. Otesánek, zabral otesánka. Matěj? Otesánek! Víš, půl břicho. Otesánek no, je obalený deku. Celý mokrý, jako my všichni, ale... On je extra. Matěj, tak ještě tu pláštěnku. Ukaž.